Dobrý den, v tomto videu si ukážeme užitečnost lineární aproximace funkce. Ukážeme si, že tato technika nám umožní za určitých okolností nahradit komplikované funkční závislosti jednoduchými vztahy. Budeme uvažovat funkci z obrazovky. To je poměrně škaredá funkce, převrácená hodnota z odmocniny z rozdílu a ještě snížená o jedničku. Je však velmi užitečná, protože souvisí s kinetickou energií těles. Opravdu. Pokud vyjdeme ze vztahu pro kinetickou energii tělesa o hmotnosti m, které se pohybuje rychlostí v, dostáváme vzorec uvedený na obrazovce, ve kterém c označuje rychlost světla ve vakuu. Pokud namítnete, že ve fyzice jste se učili jednodušší vzorec 1 polovina mv na druhou, máte pravdu. Ale jednodušší vzorec platí jenom pro malé rychlosti. Pro libovolné rychlosti je nutné vyjít z Einsteinovy teorie relativity a ta udává přesně vzorec z našeho videa. Ukážeme si, že jednoduchý středoškolský vzorec platící pro malé rychlosti je ve skutečnosti lineární aproximace plně obecného relativistického vzorce. Pokud vytkneme součin mc na druhou, zůstane v závorce naše škaredá funkce vypočtená v bodě v na druhou lomeno c na druhou. Jaká je asi hodnota podílu v na druhou lomeno c na druhou v prakticky využitelných případech? Asi malá, protože se srovnává rychlost pohybu s rychlostí světla. Ale podívejme se na to detailněji. Pokud vezmeme i opravdu velké rychlosti, jako například rychlost auta na dálnici, rychlost japonského superexpresu, rychlost nejrychlejšího letadla z dílny NASA, nebo rychlost družice mířící mimo sluneční soustavu, u všech těchto obrovských rychlostí je podíl v na druhou lomeno c na druhou směšně malý. Minimálně 8 nul za desetinou čárkou a potom teprve nenulové číslo. To nás může přivést na myšlenku podívat se u naší škaredé funkce jenom na okolí počátku. Takže se podívejme na funkci pod drobnohledem a soustřeďme se na situaci okolo nuly. Vidíme, že v okolí počátku je graf funkce prakticky nerozlišitelný od přímky. V tomto případě by to byla přímka se směrnicí 1 polovina. Proto můžeme v okolí nuly bez větší újmy nahradit naši škaredou funkci s odmocninou ve jmenovateli násobením 1 polovinou. Použijeme to tedy ve výpočtu. Okamžitě vidíme, že po malé úpravě se vzorec redukuje na středoškolské 1 polovina mv na druhou. A to je celé kouzlo lineární aproximace. Ještě si to zhrňme pro obecný případ. Pokud máme funkci procházející počátkem a argument je blízký k nule, můžeme funkci nahradit přímo úměrností, kde konstanta úměrnosti je derivace v počátku. V našem případě to byla 1 polovina. Pokud je funkční hodnota nenulová, musíme ještě přidat funkční hodnotu. Pokud aproximaci nepíšeme v okolí nuly, ale v okolí nějakého bodu x0, musíme aproximační vzorec do tohoto bodu posunout a máme aproximaci funkce pomocí tečny. Tato aproximace platí v okolí bodu dotyku a je to nejběžnější tvar obecného vzorce pro lineární aproximaci. Jiný, často používaný tvar dostaneme, pokud vzdálenost mezi body x a x0 označíme h, a ve vyjádření vynecháme index u bodu, ve kterém se aproximace píše. Takže na závěr ukázali jsme si, že pomocí derivace a lineární aproximace dokážeme nahradit komplikované funkční závislosti závislostmi jednoduššími. V případě funkcí procházejících počátkem se dokonce funkční závislost redukuje jenom na přímou úměrnost, tedy na násobení konstantou. Ukázali jsme si, že s takovými zjednodušenými vzorci si běžně pracuje a často ani nevím, že to jsou lineární aproximace obecněji platných vztahů.